Lukáši, dneska se dal krásný gol, tak na co jste myslel při té střele? No, tak přitom asi na nic. Jsem rád, že jsem to takhle trefil. A hlavně jsem rád, že jsem konečně dal gol a taky, že to vedlo k dnešním třem bodům. Přesně tak, byl to váš první gol v sezóně, tak budete za něj možná muset i něco přispívat do klubové pokladny? No, to asi ne, ale spíš už nebudu poslouchat to, že jsem žádnej nedal, takže to jsem rád samozřejmě. Spoluhráči už se vás dobírali? Jo, trošku jo. Vy za sebou máte dlouhou pauzu, tak jak jste se těšil na ten dnešní zápas? No tak hráli jsme před měsícem, byla to dlouhá pauza, nebylo to nic příjemného. Myslím si, že já osobně i všichni jsme se hodně těšili a věřím, že to bylo dneska i vidět na našem výkonu, že to byl aktivní výkon a jsem rád, že jsme to zvládli. Co si dneska odnášíte, protože trenér často apeluje na to, že se musí zlepšit ta produktivita, tak vy jste to dneska konečně prolomil? Tak ale i celkově ta produktivita dneska nebyla asi taková, jako bychom si představili, bylo tam hodně šancí, kdy jsme Budějovice mohli v prvním poločase srazit, ale bohužel jsme to zase neproměnili, pak na konci jsme dostali gól o jediné šance a pak se třeba trápíme díl, ale i takové vítězství jsou důležité a teďka nás čeká sled zápasu a jsem rád, že jsme to zvládli, je to pro nás důležité. Bylo to náročné právě na psychiku, co jste si říkali v kabině po tom vyrovnávacím gólu, který padl těsně před koncem první půle? Tak řekli jsme si, aby jsme pokračovali v té aktivní hře, aby jsme Budějky do ničeho nepustili a myslím si, že zase začátek druhého poločasu nám takhle vyšel a Faltič dal gól na 2-1 a myslím si, že pak závěr jsme celkem v klidu dohráli a zvítězili.